chcete vědět, jak si rychle sama vyrobit super polici? Možná. Tak mě sledujte. Čau holky. Tak jsme tady v té koupelně. Ještě jsem vám zapomněla ukázat, jsem si koupila tyhle růže. Umělý. To je totiž tak uchylná barva, jsem říkala tý paní, to je dost uchylná barva, že taková asi neexistuje. A ona, a říkám Ješíkovi, co? A on, dobrá, ne? A jo, tak když Ješík říká, že dobrá, tak to je skoro na pózu. Jo, a jinak někdo jako měl zase námitku, že do koupelny by dal květy a tak, no to si možná můžete dát, pokud máte velikost koupelny, jako leteckého hangáru, ale při mojí velikosti koupelny, což je toto, asi myslím, že tahle kytka je tady už jako víc než dostačující. Maximálně ještě tamhle nahoře by mohlo se něco plazit jako do sprchového koutu, ale jako jinak nevím, kam tady ještě bych měla narvat jako květy. Nikam, prostě květy tady nebudou. Máme kytku tamhle na okně na záchodě, máme tady Kubu, máme tady tuhle kytku na záchodě, to stačí. Teoreticky možná někdy sem něco dám, ale jako, to ještě uvidíme. A to zase nevím, Maria, neberte to zase jako kritiku, nebo něco jako, to konec konců, kritika to byla od vás, šo? jak se říká, kdo s čím zachází, tím taky schází. Tak, pojďme na to. Vymyslela jsem si, jak si tady rychle vyrobit, víceméně téměř bez pomoci manžela, no téměř, na 80%, vyrobit polici. Tak dáme si sem tu růži, prosím vás pěkně. Protože to opravdu, ta tady je nádherná, to vůbec nevypadá jako od kolotočů. Ne, to je prostě fakt jako vrchol elegance. To vám, já vám to hodně ukážu, protože to jako... Jako když si sem dám tuhle umělou růži do toho, tak to opravdu nevypadá jako u Vietnamců. To je co? To je masakr. Tak schválně zabrneme ji tady. Jestli třeba jako, když se jako zamnoží do těch kytek. Aha, počkejte, co tam je? Tam je nějaká, aha, tam je nějaká sádra, já myslím, že tam jako, víte co, že já bych ji tam jako utopila v tom. No ta barva už je sama o sobě tak prostě šílená, že to musím ještě doladit do nějakého úplně šíleného outfitu stylingového. A takhle by to nešlo. Takže, co budeme potřebovat? Ještě takhle, jako, kdo tady třeba jako jste nebyl, teďko poslední dva dny, kdy začala reorganizace, ne, proměna, protože to není rekonstrukce, to je proměna mé koupelny, tak. Jedná se o to, že jsem tady si udělala tuhle pracovní desku, až sem, dala jsem ji na pračku, tady jsem dala všechny tenhle blázinec a tady pod tím vznikla tahle díra, která se mi samozřejmě nelíbí a tu se dneska budu snažit tedy jako zadělat. Děvčata, to je, co já mluvím úplně, jak kdybyste tady v životě nebyli. To je pro někoho novýho, kdo tady prostě není každý den jako vy. To je pro lidi, kteří chodí třeba do práce. No, takže ze staré IKEA byly knihovny, která se rozpadla. Jsem využila tyto police, které přesně mají šířku, která se tam vejde. A tenhle ten cut, jak vidíte, teda řez, ten je udělali kopii tady toho, jenom je trošku kratší, aby tam prostě líp sednul. No a teďko. Já se musím podívat, kde je takový to otravný, třeba tady to, že jo, z té IKEA police a kde to má nějaký jako hezký části, nikde. Tady ten řez je ještě zdaleka nejčistší. A rozhodnu se teda, že tohle bude třeba spodek, tak tím začnu. Další, co budete děvčata potřebovat je, a teď já nevím, jestli to je závitová tyč nebo závitníková tyč. A já fakt dopředu upozorňuji, že nevím, jestli to bude fungovat. To je můj výmysl, nebo nevím, jestli to někdo vymyslel už přede mnou. Každopádně tohle mě přišlo jako nejrychlejší varianta. Závitová tyč nebo závitníková tyč. Myslím, že tahle stála jedna kolem 40 korun a trošku mi Jošík zkrátil, aby se vešla přesně tam, kam se má vejít. No a další, co budete potřebovat, jsou matky. Tohle je velikost M8. Zřejmě to bude 8 mm, předpokládám. A k tomu si musíte pořídit stejné matky. Tak. A matky já si tady teda jako asi vysypu. Ale jsem chtěla říct, aby se mě nerozsypaly všude. No tak už se mě rozsypaly všude. Kam jako ta matka spadla? To zase zůstane archeologickou záhadou. Až to tady někdo po mně to. A nejdřív já si chci vyrobit jako nožičky.
Doufám, že jsou to jako ty matky, co jsme chtěli, protože mi nepřipadá, že by na to pasovaly. Jo. Už tam pasuje. A nožička by mohla být tato jedna matka, ale já jsem si říkala, že jich tam dám trošku víc, nevím přesně kolik, uvidím dvě možná, nebo tři. Já vám potom, pokud nejste úplně technický typ, tak vám to potom vysvětlím. To vlastně bude jako spodek police. Teďko ale teoreticky, tak ne. Ještě, já budu ještě pokračovat s touhle jednou matkou. Houby nebudu. Já přemýšlím, jako co bude nejefektivnější. Protože když pojedu... No to se umontuju. To se umontuju. Tak zpátky. Mám tři police, z čehož jedna bude tam, jedna bude v půlce. No protože jde o to, že já tu matku musím dostat vlastně tam, kde bude ta police. Takže já začnu tou prostřední policí, což je nejtěžší pakárna. A matku musím šroubovat. No teď jsem blbka šroubovat. Až někam prostě, kde budu mít tu polici, tak řekněme sem. Tady bude první, tady bude třeba druhá, tady bude třetí a tady ta bude nahoře, ta bude na ty fény. Tam je to jasně daný, protože tam je vývod z vody. Už jste to pochopili, jak to bude jako? To jsem si možná mohla připravit před videem, že? Protože tady takhle strávíme asi do soudního dne, než to tam namontuju. To nevadí, tak zatím mě pokládejte nějaký otázky, já vám na ně budu odpovědět, nějaký záludnosti. První, druhá, bude ještě kousek. Baj oko třeba tady, no. To potom to, jako, to je právě hezké, že si můžete kdykoliv upravit tu dílku. Teď já ještě se koukám, kde mi ten Jošíček to řezal. Protože si myslím, že tam, kde řezal, tak to třeba nepůjde. Už jste pochopili ten princip? Máte dotazy? Nic. Je vás tady jenom 17, před chvíli 33. Řekla jsem, že za chvíli jdeme pracovat. A na práci se jako nikdo, nehrne. To mě mrzí, že mě nenapadlo si tohle předpřipravit. A já jsem asi si to sama neuvědomila tím, jak to dělám jako úplně fakt naživo. Tak vlastně teprve to vymýšlím. Ježišmarja. Ještě bych třeba jednou... No, tak přibližně, jo, protože... tak, tady další. Ale potom už to snad nebude takový drama, pak už to pochopíte a nemusíte o to ani být. Žádný dotazy? Dejte se na Japonsko, na něco. Já jsem se dívala, že mám ještě různý... Mám si chrouny dole, ať jsme nějaká trošku... Že mám různý ještě dotazy od vás, nezodpovězený, ale bohužel si teďko nespomenu. Jo, jeden třeba byl, jestli mám sourozence. A už jsem to určitě říkala, ale teda jako oficiálně nemám. Ale už se párkrát někde proslechlo, že neoficiálně snad jo. Tak já potřebuji, aby to bylo všechno stejně dlouhý, ty tyčky. Aspoň přibližně. Já jsem na to sama zvědavá, děvčata, jo, jestli ten můj výmysl bude fungovat. Protože jsem jako si to promýšla, si to vymýšla, pak jsem na to přišla. Jako, že to udělám takhle, úplně jsem se z toho nadchla. Pak jsem viděla, že ta tyč stojí asi jenom 40 korun, tak říkám, tyjo, tak to je jako... Jsem se jako myslela levný. Jako, protože, že jo, mohla jsem to udělat celodřevěný, ale představa, že prostě budu... Zase, a teď to měření, chápete, to je voprus, měřit to dřevo, pak to máte někde se to, teď lepidlo, teď to držet, aby se to slepilo dohromady, no prostě hrůza. Nemluvíte se mnou, já to klidně můžu taky vypnout, že jo, teď jako myslíte. Jsi jste němý, jestli jste o mě měli teda jako úžasem, co jsem si to asi vymyslela, i to je možno. Tak, teď potřebujeme, aby ty matky byly všechny stejné. Tadyhle si to přirazím, ty stoupáči. A pokusím se to udělat. Tudle dáme níž. Ale spíš ještě další.
vejš. Tak, tady ty dvě jsou dobrý. Ty musíš kousek vejš, dobrý, a ty kousek vejš, dobrý. Tak, no a teďko teda, to musím navlíknout, na to musím, děvčata, navlíknout tu polici. Jo, takže já teďko to dělám poprvé, takže nemám na to žádný systém, takže si to takhle asi nějak namyslím. Asi to udělám takhle, to bude jednodušší. A tamhle je spodek, no tak dobrý, já to udělám takhle. Tak to. Jo, a jde o to, že ty matice nám vlastně budou držet tu polici. Jo, šiku, máš to dobře nařezaný. Jo. Jak se nám to kinkla, jestli já jsem neměla dát i tu matici z druhé strany. To je taky možný. To já právě nevím, děvčata, jo? To je tím, že to je živě. A já si myslím, že až tam dám tu... Jo, vidíte, teď už by to takhle mělo jako fungovat, ale tím, že to má být obráceně, tak teďko samozřejmě mě to nemá na čem držet, to jsem chytrá, to takhle vymyslela, to jsem tam měla dát tu matku ještě zdržená. A já tam potřebuji dát ještě tuhle polici, dávám to tam dobře, no snad jo. No tak je možný, že ne, že se na chvíli proberu a řeknu, ježimane, já jsem tam dala obráceně. Teď bych si to potřebovala takhle někde, jako kurňa. Co, je potřeba, aby to drželo, protože tam, tady si to, takhle, výborně, Cindy, šikulka seš, jak oni ti to ty holky tady říkají, že jsi šikulka. Oh, počkejte, teď, když to obrátím, tak ty šroubky mají být pod tím, výborně, já mám tak z dosahu, že na ně bude padrát, něco to napisí. Stačí mi zatím 4, ty další na ty nohy tam potom přidám, ne, já si rozpím všechny. Protože jako nechci to dávat úplně na zem. Možná jeden by stačil. Jak mi to klouže, svině klouzavý. Protože je to tady řízlý do kulata, že jo? No tak kdyby mi to neklouzalo. Držím to jenom pupkem. A teď ještě nevidím na to, kde mám ty díry. A ještě samozřejmě jako je jasný, že když to do jedné díry dám rychlejc než do té druhé, tak se to zpříčí, výborně. No na to byste ideálně potřebovali, děvčata, třetí ruku. Já nevím, jestli nás pán Bůh vymyslel jako s dvouma rukama, myslel si, že to bude stačit. Tak to asi si teda myslel blbě, tomu můžu klidně v klidu říct. Tady mi to nějak, co se mi to tady děje, proč tady mi to funguje, tady mi to nefunguje. Fuj, já se opět toho potím. Jako pres. No, no, zalez. Tak. Teď bych potřebovala ty šroub matky, ke kterým se nedošáhnu. Super, ideál. Úplně ideál, jako, že jsem si je tamhle položila, to jsem chytrá, jako. Že bych mohla i myši chytat, ale asi bych jich moc nechytila. A tyhle matky, ty mají být jako nožičky. Já samozřejmě podpěra pod tu spodní polici, děvčata. Jste tady vůbec ještě někdo? Máte štěstí, že jste daleko, že na vás nemůžu, jako. Že evidentně si nezasloužím ani jako, ani slovo. Tak já tam dám dvě. Teďko jde o to, aby prostě to dělalo jako nožičky, jo. Takže. Ačo. To bych možná zakápla třeba pod tom lepidlem, aby se mi to nehejbalo. Já myslím, že to bude dobrý. Aha, tady se mi... Protáčí. Šaš. To je šílený, já věřím, že to nikdo živě takhle nedělá, protože nikdo určitě nechce pak takhle totální trotl jako já. Až to otočím, tak už to bude určitě dobrý. No. Tak, děvčata, teď přijde ten okamžik pravdy, až já to otočím. Jestli jako z toho ta policie jako bude, nebo nebude. No bude, no pasák, mě si takhle kinkla, proč si takhle kinkla, blbá police. Jak jsi blbá, proč si takhle kinkláš? Tak. Bolku, bolku, se nám to tu nějak kinkla, ale to nevadí, protože to bude v rohu.
Aha, tak tohle je ta strana, kde Jošík řezal, bych řekla. A nejde mi to tam našroubovat. Papa, a co mám teď s tím dělat, když to tady uříznu a nejdou tam ty šroubky dát? To jako to mám celý to, jo, tadyhle šel, jo. To se soukne, jestli to nepůjde. To bych to musela dělat ze spoda celý znova. Poučení z toho plyne, děvčata. Police funguje. Ale je potřeba teda vždycky začít z té neřezané strany. Protože takhle, ono se to řeže takovým speciálním řezákem nějakým. A ten asi teda Jošík samozřejmě nemá. Takže to uříz nějak jako, jak se mu zlíbilo. A šroubky na to nejdou nadat. Jeden šel. Nebo jsem jako tak levá? I to je možný. Jako, že jsem takhle levá. Tenhle jde? Tak jsem asi levá jenom. Dost možný. Tenhle furt mi tam... Tenhle mi tam furt ne a ne. To jsou blbý šroubky, teda matky. Co? Šroubky, matky, matky. Matky jsou blbý. Ty vole. Teď se mi tam ještě sekne a nevím, dám to ani to, ani to. No, papa, papa. Já nevím, jestli ti to nereklamuju. Se obávám, že tady to asi z toho nic neudělám. No jinak bych to musela celý, děvčata, jako sundat, vyndat, je vám to jasný, jo? A dělat to prostě všechno z té jedné strany. To je právě to, co jsem nechtěla, proto jsem to... Proto jsem si řekla, že začnu v té půlce, že jinak se jako umontuju. Tak to vypadá, že budeme si zastavit video, já si to půjdu předělat a pak vám to ukážu hotový. No to by mě nasralo teda. Kurva, drát už. Co s tím, kde je? A jít se mi nezdá, že by to bylo nějak ten závit poškozený. Měl bych to musela na sílu a to bych tady zase musela mít šten. No je to možný, tak tady ty dva mi nejdu. Papa. No tam ty dva nakonec tam šly. Tady furt nic. Zkusíme všechny matky. Blbý matky. Stejně matky mají smůlu, že? Oni jsou chytrý jenom dokud jsou děti malí. Jak se dítě dostane do puberty v tu ránu, matka ztrácí úplně rozum. Všimli jste si toho? Že většina matek je chytrých jenom než dokud děti dostanou rozum. Ha, ha, chytil se. Uj, tak děvčata, ještě jeden. Tak zkusíme tenhle. To pomůže, když na to třikrát plivnete. To víte. Ne? Ne. Tak tady nám to nepomohlo. Bože, mě je vedro, jsem úplně splavená. Doufám, že to aspoň nevidí. A! A nic. Jeden, potřebujeme jeden. Nepijele. Do pihele, že ne, do prdele, ty. Vzala jsem to nůžkama, vojela jsem to nůžkama. No to je vysílání na prdel, takovýhle. No fakt, že ten jeden tam jako nepůjde, no to by mě hrábl. To mě neseš, matko jedna, šroubku, nebo co jste to zač. Je tam. Děvčata, vidíte? Jak vám to říkám, nesmíme se vzdávat příliš brzy.
Tak a tady je potřeba, aby já bych vychytala, kam až to mám zatočit, protože tam je právě ta věc na tu kůru. Takhle to tam půjde zastrčit. Tohle prodlužovat, ten půjde jako do toho. No a už se nám to rýsuje. Krása nebesko. Keči. Není kondo. Není najte runo. Už jsem volala na veterinu, že jako kačinka pláče. Není. Co jí to jako dali, jestli se nespletli, nedali něco jiného. Děvčata, no je to hůza. Já ani nevím, jako kolik tam toho mám montovat. Ještě, tady ten bude jaký ukazatel. Teoreticky, co to spadlo, drahokamy nějaký mi tady padají. Ježiš, když to točím na druhou stranu. Boha. Do boha. Trošku se to kýmká, jo. Ono by to chtělo bývalo i matku jako sem, jo, aby to drželo, ale to mě předtím... Teď bych ji tam ještě mohla tadyhle dát, jo. Je to divný, že se to kýmkla. Nemohla se to kýmklat. V mé představě se to nekýmklalo. Protože to drželi vlastně. Ale to nevadí, protože takhle ještě, děvčata, jo. Já vám to řeknu ještě takhle. A tady ten bych řekla, že už je moc. Ale já nevím, jestli to Josík uřích stejně, protože já jsem mu řekla, že to může uřích, jak se mu zlíbí. Protože tam to nebude vidět a není to tam potřeba vůbec. Naopak, tam by to vůbec jako nemuselo být. No, tady ty můžeme když tak fixnout ještě ze zora. Ježiš, už jsem se čukla brzo. Tady to tam ještě nemám. No a je to. Jo, a není to. Se mi to skříplo. No, to je ten problém. Teď bych ráda tady měla gumovou palici, kterou tady samozřejmě nemám. Jako o co go, to tady blbě utolne. To udělá blbou díru, ne? To se takhle kouslo brutálně. Já si popovídám u toho teda. Tak, co go? Tadyhle ten mně přijde, že tam nějak se steknul. No, tady to vůbec jako nereaguje, tahle díra. No, každopádně, jako takhle vám to chci ukázat, jo. Když tam ta police... Jo, aha. Jo, to jsou ty šňůry, dobrý, tak to je v pohodě. Ty tam... To je šňůry, tam nemají být, jsou tam. Ale? Co? Ježišmarja, proč je šňůra od pračky tady? Není v tom. Prodlužováku, toto zase budu vyndávat. Ježišmarja, to mi se stalo. No, děvčata, tady bych to třeba něčím... No, teď jsem to potloukla tady. A zase se to šprajclo tady. Není to jednoduchý teda. No jako úplně nejlepší bylo, kdyby ty matičky posouvala jako... Víte co, kdybych to tam dala, posouvala je... Tak, ale... Ne, možná nějaký mejdlo? No, kurva, tak. Tak. A teď hezky pomalu. Pomalu, ty jsi moc... Ty jsi moc venku, ty půjdi zpátky, nebo ty jdi dolů. No, ještě kousek a jsme tam. Vy dva tady furt stagnujete. No, a je to! Bože, příště se na to vykašlovi, co dělám živým vysílání, to je stres. To je hrozný, to si nemůžete představit, co to je za stres. Au!
A ještě když u toho dělám takovýhle fakt jako show opičárny. No a co teď jako? O čem je problém teď? Aha, tady v té rouře. No, tak to bude problém asi pořád, ta rouře. S tou jsem jaksi nepočítala. Nebo tady nebyla, nebo jako co? Jo, takhle. Takže ta jedna tyčka, děvčata, se musí předělat. To mě hrkne jako. Protože ta jedna, počkejte. Počkejte. No, to jsou ty trubky od té pračky, blbý. Jo, a. Vypadá to, že jo, že jsme tam. Tak nějak. Není to úplně, jo. Uf. Není to úplně tak, jako by to mělo být. Aha, tady mi to lítlo jako matky. Ty si děláte prdel matky, ne? Já to říkám, jste blbý normálně. Ne, dobrý. Jsou tam blbý matky. Děvčata, ten zadní závitník by býval, chtěl být trošku sem, protože tam jsou ty roury. A oni se tam takhle jako sice jako... Oh, bych vám to Nenapsali jste mi aspoň něco za tu námahu. Ten sprcháč jsem povedl, ale ta kytice krásná dekorace, jako fakt, jo. Kdybych chtěla, to bych chtěla dozadu skřížení, aby se to nekindaklalo. Aha, dobrý nápad, Káťo, je vidět, že to ani nedýchám, jen koukám. No, já už taky nedýchám. Tak jo, abyste viděli, jak to tady jako dopadlo, jo. Takhle to zatím vypadá teď. Můj plán byl tady vzadu dát tu bílou překližku, co mi zbyla. Aspoň prostě třeba kus, aby tohle to nebylo vidět. Tam potom, že něco bude, jak se to ztratí. Ale problém nastal, že jsem nepočítala s touhle rourou. A vlastně, počkejte, tahle tyčka by bývala chtěla být trošičku tady, aby, že ona tady přece jenom jako lehce přikáží té rouře. I když já myslím, že jako až zase tak žádný dramatu není. Tady máme ten prodlužovák. Já nesnáším úplně bytostně, děvčata. Já nesnáším žádný takovýhle. Tady ten potřebujeme snížit. Evidentně. Tenhle ten evidentně taky. No ale co myslíte? Já myslím, že to je dobrý způsob, jak si rychle udělat polici. A jak říká Káťa, asi by to vzadu chtělo jako překřížit. Ale já to beru tak, že jako... Víte co? Tady přidělám ten hajzl, jo? A tady to asi řeknu Jošíkovi možná, ať tohle ufikne. Protože to mělo být jako až dozadu. A jako evidentně to asi prostě až dozadu to z nějakého tý, ne z nějakého z důvodu tady ty debilní trubky, já kterou jsem zapomněla. To prostě až vzadu asi nebude, no. Takže teďko je otázka, jestli tohle ufiknout, anebo jestli teda říct Jošíkovi, tuhle díru posune sem, tím pádem tohle musím vyndat, což by nemělo být už takový problém, ale on a to, aby tam udělal tu díru, tak nevím, jestli to nebudu muset rozebrat celý. A tím, ono to tím pádem vlastně nesedí ani jako tady, no, protože tam vadějí prostě ty debilní šňůry. Tam vzadu, no, tam vzadu nám to hapruje. S tím jsem nějak nepočítala, já jsem si to naměřila tady, jako tohle to jsem měla naměřený, že dobrý, tam si to udělám tou polici a nebo v té polici díru, a nepomůže. A je to jako není problém, to můžeme výst nejhle bokem. Tohle to. Problém bude ta roura, počkejte. Já fakt úplně bytostně nenávidím prostě šňůry. Já bych všechno udělala bezdrátový. Já nevím, taky jste tam někdo, prostě kdo nesnášíte ten vuser furt s těma šňůrama. Šmere chuděrky, teď se vás úplně někam. To prostě fakt je všude šňůra, tam šňůra, k tomuhle šňůra, teď se domrtaj dohromady, to je hrozný. No. Jako takhle, jo, řekněme si to upřímně, kdyby tam nebyly ty debilní roury a tak, tak je to prostě úplně fakt super, rychlo, mega police, kterou si můžete vlastně vejšku upravovat prostě, jak se vám zlíbí. A
tady to samozřejmě přijde polepit, že jo. Tohle to jsem si říkala, že to můžu když tak nastříkat prostě třeba na zlato nebo na nějak, ale myslím si, že tady to ani mě nějak potřeba. Stejně mně přijde, že to prostě někde ještě papruje jinde než jenom tamhle. Nevím. Přijde mi, že to ještě někde jako nesedí. Jo, ještě je ta roura. Tak to bude si ono. A už to sedí. No jo, je to. A je to. Ještě takhle trošičku. My to mělo mít zadic. Tady to asi Jošik si nějak blbě změřil, podle mě, protože jsme už u zdi. A tohle to takhle vyčuhovat určitě nemá. To bych prostě jenom ufikla, z toho nebude žádný drama. Stejně to nabarvím a polepím to. Pravděpodobně touhletou tou. A myslím, že jakou to bude super. A tohleto jsem mu právě říkala, že tady vlastně vůbec není potřeba, že teoreticky by to mohl jako ufiknout přímo tady. Jo? Ale neufiknul to evidentně. Furt to nějak, ale to dělá prostě tahle roura. Debilní zase. A jo, teď to tam asi sedlo nějak. No, a je to. Tohleto bohužel jsme si nevyměřili, protože kdyby to býval navrtal tady, tak to bylo úplně super, ale ono to jako nemělo. Já jsem nevěděla, že to má, jako že to má naměřený takhle, že to kouká. Já jsem si myslela, že to prostě je naměřený, že to je až vzadu. Tohle bych mu musela říct. Uřízně mi to znova takhle. Rozumíte, co chci říct, jo? Tady by to říznul. Nebo i třeba jenom takhle nějak. Že to nemusí být do oblouku, stačilo by to bývalo i takhle třeba na šikmo. Konec konců. A tohle to mělo být jako tady, aby to nebylo vůbec jako na očích. No a myslím si, že tahle police je zbytečně vysoká. První police ta nemůže být níž, protože to je právě říkám, to je vyměřený tady tím. A tam budou schovaný fény. Tam bude tenhle ten otravný prodlužovák, který je úplně nesnáším bytostně, jak říkám. Prodlužováky a roury, to je prostě... Ne, roury mi nevadí, vadí mi šňůry. Počkejte, kam koukáte ven. A tady bude právě schovaný fén. A moje fény. To bude pěkně tady schovaný takhle. Rozumíte? To bude tady zapojený takhle. A takhle to bude tam pěkně schovaný. Tahle ta roura teda se bude muset evidentně ufiknout a celý si myslím, že se to bude muset nějak zafixovat anebo opravdu poopravit, no. Ale tím, že já tady z boku chci dát tu desku, kterou tam přitluču, tak ona to bude držet, takže si myslím, že v tom jakoby neměl být žádný problém. Tady ta roura už evidentně taky asi není ten problém, protože ta tam jako místo má. Problém byla ta dole. A dobrý je, že tady je trošku ta fucha, protože až tam přitluču tu desku, tak to bude akorát. A ten prodlužovák má zase 100 metrů dlouhou šňůru. Tím to půjde zasunout více. Tak jen ty police vzadu se říznou všechny o 2 cm. Tam není právě 2 cm na seříznutí, protože Jošik tu tyčku udělal úplně do kraje. Seříznout, aby to pro něj nebyla žádná práce, by tady se uřízly tyhle růžky. Ideální by bylo ano, uříznout to vzadu a udělat další 4 díry, ale to je práce pakárna. Pro mě to celý rozebrat, viděli jste, že to není až zas tak úplně, ale asi by to bylo lepší, no. Že by to tam trošku jako zajelo a ty debilní roury by tam měly trošku víc místa. A tím pádem tyhle rohy. Ježiš, co zase? Nechápu, že se takhle... Jo, aha. No a možná bych tam ještě dala teda matky. Možná bych začala z druhé strany, z té volnější. Dala bych ještě matky, jakože bych zafixovala ty police. Si mi rozumíte. Počkejte. Teď to nevinu. Proč to tady zase nejde? Jo, protože to tam drží zastávající. Jo, že ještě bych, jak tadle jsou matky, tak bych ještě dala jako matku ze zhora. Oni jsou pak ještě takový hezký pokličky, který takhle
Kdyby mě nenapadlo, že se to bude takhle hejbat. Ale jako pozor, tahle tam má být vejš, jo. A myslím si, že zase, když se dá vejš, tak tady nebude tolik prostoru na to hejbání. No, asi by to chtělo to ještě tady takhle zkrátit všechno a vyvrtat další díry, trošku dál od zdi. Ta dole nevadí, ale musí být všechny stejný. To je ta pakárna pro toho Joši, každý díry prostě musí být úplně fakt perfektně stejný. Jo, takže jako... Jak je to takhle vyměřený, že tohle to je vidět, tam nechápu, to nemělo být vůbec vidět. Tahle police má být vejš. Pohodně vejš. No. Ale nejradši bych to vyřešila bez nějakého dalšího řezání a zkoumání a dloubání a tak jako jo. Vám říkám rovnou. A jako pozor, ty závitníky tyče, oni je mají i velký a tlustý, jo. Takže kdyby byla velká a tlustá, tak samozřejmě by se to asi možná nekinklo. Pak mají naopak ještě jako... Nevím, jak to tam udělat, protože nevím, co tam bude. Asi bych tam dala nějaký butely. No, jako on tam v podstatě není co dát. My nic nemáme takový. Co bychom tam měli dát? Já nejdřív všechno zminimalizuju a pak na to vyrábím police, když to nemáme. Co? To dělám dolů, jo, zase. Tak jsem pitomá. Nejlepší by to bylo si to jako změřit, no. Nesměla být jiná i pro metr. Tak já nevím, mně přijde, že se ty matice jako sami snad posouvají nebo co. Ježíš, viděli jste toho krokodýla, jak si tahnul tu mrtvolu. To byl masakr. Viděli jste to někdo? Toho krokodýla, jak tahnul tu mrtvolu sebou. Normálně se najednou vynořil krokodýl někde. Zřejmě v Americe, protože nikde jinde se to stále asi nemůže. A ta Josky povídal, tak takhle jako kouknu někam, kliknu a říkám, ty jo, hustý, někdo plave s krokodýlem, ne? A pak se podívám blíž a říkám, a tam napsáno, že jako se vynořil krokodýl a tahnul si sebou lidskou mrtvolu za ruku, ne? A já říkám Jošíkovi, a jak se kdo k ní přišel, nebo co? No samozřejmě byl zákaz, že jo, zákaz koupání, tady se nekoupejte, zákaz koupání a nějaký asi 25-letý zase, že jo, tyhle ty blbečkové novodobí, chytrý strašně, všude byli, všechno znají, všechno zvládnou, dávají si vysoký cíle, jak jsou to narvaný, prostě odevšad, no tak prostě to zvládne, že jo. Tak se šel tam vykoupat s krokodýlama. A asi to byla nějaká divoká příroda, já říkám, to bylo jako co, kde, Jošík, já nevím, oni to samozřejmě hned zase, že jo, hned to zase skovali, je to nějaký nakřivo. Možná to děvčata se kinkla i tím, že to je právě, že nakřivo. Asi ne, asi se to prostě kinkla. Ale asi je to nějak nakřivo, ono asi, já si pak vemu metr a změřím to a nějak to doladím a ono to bude úplně úchvatný. No tamhle ta roura tomu vůbec neměla vadit, ta totiž tam vůbec jako neměla být vidět. To já urovnám ty roury, tady to udělám, aby to bylo rovně. Podívám se, jestli mám nějaký to... Je, počkejte, tady to vlastně nesmím dávat vejš, co blbnu zase. S tou ulicí nesmím na tuhle ulici se. Ale můžu si změřit tu vejšku a dělat to pořádně. No to bude pěkný, to bude dobrý. Tady ta vejška by měla být v pořádku, tak tady ta bych řekla, že by měla být nižší.
No tak mi napište, jestli jste viděli krkouš. Je to stále tady době. To asi budu se fakt změřit. Já vám něco řeknu, mě by se to tak dobře dělalo, kdybych tady byla jako sama, kdybych to nenatáčila, jo, tak já si všechno udělám tak jako hezky v klidu. A tím, že to natáčím a chci vám to ukázat jako hezký, tak se akorát vyprudím vždycky. Když to nejde jako. Ale tak pochopili jste, jak to má vypadat. Tady bych to asi teda ještě jednou utahla, nechala tohle ufiknout, ať to tam se neplácá, ať to tam nepřikáží. A teď je otázka tady ten roh, no prostě. Vůbec jsem nepochopila, že takhle by to mělo vylejzat. To by určitě nemělo. No tak. Tak jen v police vzadu se říznou všechny o 2 cm. Ježiš, tady ještě něco je. Tímto to půjde zasunout více, já bych se řízla vzadu. No, už jsem vám několikrát děvčata řekla, že se říznout vzadu to nejde. Musí se to když tak celý uříznout a vyvrtat celý nový díry. Není tam prostor na uříznutí vzadu. Jo. Dole na nodičky bych dala klobouky. Ano, to určitě. Kloboučky udělat třeba z korku. Ne, to existují, to jsou krásné kloboučky přímo na to. Stříbrný. Jo, a ještě vám chci říct, ty závitníkový tyče, jo. Já jí, jako to ajovské, mají i zlatou, to nechceš, já jo, no tak to víš, hodej jsem zlatou, já jsem si říkala, že bych to už tak nestříkala. Tak tahle stála asi 140 korun a ta samá zlatá stála asi 180, říkám, tak to nechci, to já jí když tak nastříkám, Joské, a je to, máma to nastříká, mamka to nastříká. Akorát teďko, jako úplně nevím, jestli ty závitníkový tyče udělal fakt všechny stejně dlouhý, kvůli tomu měření, a já si to změřím a srovnám to. Zasunu to tam a tady mám ten papundekl, ale ten mám v blbý velikosti samozřejmě. Ano, tento je krátký a tento je dlouhý. Jo, ten jsem chtěla právě na to jako přibít. Jo, vy ho nevidíte. To jsem chytrolín. Tenhle papundekl a ten jsem právě chtěla takhle buď přilepit nebo přibít k tomu. Tím pádem zezadu to bude jako hezký. Teoreticky bych ho mohla samozřejmě předem něčím jako polepit a tím pádem to i bude jako stabilní, jo, že ho tady přiťupnu, tady by mi ho ještě ufiknul, protože by se tam, jo, on by se tam vešel i takhle, ale asi by to zase bylo divný, že by tady kus chyběl, rozumíte, jo, co chci říct, jako až na zemi nevadí, stejně pravděpodobně zhnije nebo něco, ale jako bylo by lepší, abych si to pak položila, přiťukla bych si ho na to. Nejdřív bych si ho jako olajnovala, Joši by ho ufiknul. Pak bych si to položila, přiťukla bych si ho na to. Tím pádem by to získalo tu oporu. Myslím si, že tu rouru vzadu dokážu schovat, když tak to celý jsem dám z té pračky. Popotahnu to. Celou tu rouru příšernou tam schovám, protože vlastně takhle mi nevadí, ona mě vadí až takhle dolů. A hlavně jako, nevím, proč není zapojená pračka do toho prodlužováku. Mě čeká zase sundávání těch make-upů, už jsem to sundávala asi 15krát. No a policie na světě, jíha, 16-16, no. To už abych si šla tak dát akorát panáka. Že se takhle kinká, tyjo, čím to je? Ještě by to tuhle polici, ta stejně, jako tam by teoreticky by to chtělo možná ještě jednu tu polici, bych jako si myslela. Teoreticky. Teď si říkáme si vůbec, jako kdyby se to ufiklo rovný, místo tohohle, jako toho, tý opičárny. Ale zase ta opičárna tam podrží tu, to bude to hezký. Jo, děvčata, že bych ještě... Tady jsou totiž ještě tyhle zbytky. A z těch já jsem zase plánovala ještě jinou policiu, ale... Zbytek nestačí na nic. Jo, že by ještě jako jedna police, protože tohle je stejně taková blbá výška. Co je to? Tohle to ještě zvýšíme, tak dole může být třeba odpaďák. Nějakej. Škrytej. No, každopádně ty díry jako měly být kousek dál, no. Měly by až tak někde tady. No, už to asi nemám. To je jedno. Já pak se nemůžu soustředit, když ještě to takhle. No, tak děvčata, tak
No, police se jako povedla, bude to chtít ještě nějaký, ještě to trošku vytůnit. Ještě to trošku vyladit. A já se s tím musím vyhrát v klidu. Tak jo, děkuji vám, že jste tady byli. Jen 23, předtím 33. A říkám jim, že jedeme do koupelny. Aha. Ty lidi to snad nezajímá, jak se vyrábí police, nebo co, já nevím. Tak čau, hvězdy moje. Zdravím. Tak co rtěnky a řetězy? Rtěnky a řetězy jsem vybalovala hned a hned jsem je nějak i zkoušela. A co mám za krásnou skleněnou vitrínku? Je, na to se snad v každém vysílání někdo ptá a vždycky to vysvětlím. Tam mám zásoby. Ale to se bude předělávat, tak to potom uvidíte. A Jenčko, dneska jsem měla váš náhrdelník, ukazovala jsem ho, hned jsem vyrobila náramek z toho, co jste mě dala, ten jsem ukazovala taky hned a všechno to bylo super. I jsem rtěnky už ukazovala, tak já nevím, jestli jste na všech videích nebo tak, už jsem to hodně ukazovala. Je to super. To ještě určitě proběhne zase ještě. No, řetězy, no, já jsem to celý všechno už to, teďko jsem úplně vypadla, protože bych se musela přesoustředovat na to. Však to ještě budeme probírat. Tak děvčata, zatím páčo.